Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5, ve které mám pro vás tentokrát připravené samé zajímavé tresty. Asi každý z nás měl ve škole někdy nějaký trest, který jsme si nějakým způsobem zasloužili. Ve světě jsou ve školách o dost přísnější tresty, než známe od nás. Pojďme si teď ty nejhorší ukázat. Scénář pro tohle video vytvořil Watson, který se právě teď vrátil na svůj YouTube kanál, kde bude pro vás tvořit plno zajímavých videí. Budu rád, že jeho tvorbu podpoříte odběrem. Páté místo. Osobní prohlídka. V roce 2003 byla 13-letá studentka Savannah Redding prohledána poté, co jí student obvinil z toho, že u sebe nosí ibuprofen na předpis. Školní úředníci tedy prohledávali její batoh, ale nic nenašli. Potom ji poslali do kanceláře zdravotní sestry a provedli osobní prohlídku. Řekli jí, aby si sundala svoji podprsenku. A všichni víme, jak to je dál. Toto celé však bylo bez toho, aniž by o tom informovali její rodiče. Netřeba dodávat, že se rodiče obrátili na soud. Číslo 4. Malování na obličej. Učitelka 4. ročníku Summer Larsen se ocitla v problému poté, co dovolila studentům kreslit na obličeje studentům, kteří nesplnili jejich čtenářské cíle. Původním úmyslem učitelky bylo dát studentům podnět, aby splnili jejich čtenářské cíle. Pokud je student nesplnil, mohl buď vynechat prázdniny nebo nechat své vrstevníky kreslit na jeho obličej. 6 z 9 studentů zřejmě nechtělo vynechat prázdniny. Třetí místo. Zavřena za nechození do školy. V roce 2012 čestná studentka 11. ročníku Diana Tran chodila do školy každý den a měla dvě práce, aby mohla podpořit své sourozence. Jeden sourozenec byl na koleji a druhý byl mladší. Dianin plán způsobil, že během 6 měsíců zmeškala 11 dní školy a texaské zákony vyžadují maximálně 10 nezadaných absencí v rozmezí 6 měsíců. 11. nepřítomnost způsobila, že byla uvězněna na 24 hodin do vězení a byla obviněna z přestupku. Soudce ale brzy obvinění zrušil. Druhé místo. Bublifuková pistole. V roce 2013 byla 5letá holčička z Pensylvánie obviněna z teroristických hrozeb poté, co hrozila, že zastřelí spolužáka s její Hello Kitty bublifukovou pistolí. Školní pracovník uslyšel hrozbu. Prohledal batoh dívky a zjistil, že nemá žádnou smrtící zbraň. Dívka byla na 10 dní vyloučena ze školky, což přimělo její rodiče, aby si najali advokáta a setkali se školou. Vyloučení bylo nakonec sníženo pouze na 2 dny. První místo. Vyloučený za účest. V roce 2012 byl 12-letý školák jménem Petri Gonzalez suspendován poté, co měl mít na hlavě vyholený portrét hráče NBA Mata Bonera. Účest byl prý totiž rozptýlením pro ostatní žáky, a tak si musel Patrik nechat oholit hlavu. Poté, co se tým dověděl o tomto incidentu, poskytl Patrikovi dvě volné vstupenky na playoff. Už jsme ale fakticky na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, byl bych rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Loučí se s vámi Zek. Čau čau.